Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom The New Lands. Pokračujeme v hraní nového DLC, ten portál. Běž! Akorát voní mi je to. Tady se nažerte peněz. No, vem si to. Jsem provokoval, tak si za to zaplatím. Oni by mi zase to by vyšlo na stejno stejně, protože by zautočili na tyhle, ztratili by ten penízek, co jsem jim dal, a ti by s tím zdrhli. Takže to radši udělám rovnou takhle. No. Že jsem se z minula ještě nepoučil, portál není radno provokovat, i když tento se nějakým způsobem neprojevuje, jak ten minulej, že jo? Ten minulej, když se chystal měsíc červ-rudej, tak nějak jako se divně hemžil. jak hvězdná brána. No, nikdo pro mě nemá žádný peníze, to je od vás fakt pěkný. To je vidět, jak máte rádi svou královnu. No proto, ty máš rád svou královnu, ty můžeš přijít večer. Ty taky můžeš přijít večer, ne, ty jsi starý, ty nechoď. Tak. Ještě jeden. Ta královna je docela jako taková běhna, no. Jí platěj. Ty jste teda neschopný. Nic? Co ty? No, prosím. Hej, farmář Ferda. Nic. No tak, to je teda... To je Robin Hood. moc peněz zase. Moc peněz, oči nepřehádíte to. Mi to přepadne všechno. Ježišmarja. Ach jo. Ale počkej, no tak to asi nemá cenu upgradeovat tady tu věž, jo. Asi ne. No, tak... Nalevo rytíře nepotřebujeme, taky dáme napravo, upgradeneme tuhle věž, tak, upgradeneme tuhle zeď. Za chvilku jim nebudou stačit tóny. Tak, to je výborný to upgradeovat v noci, to je fakt skvělý nápad, doktore. Zrovna akorát, když se blíží armáda nepřátelská. Jo, výborně, tak zleva to berou, naštěstí, teda tu armádu, tak to je paráda, že to neberou zprava, ty lučušníky. Já fakt jenom se děsím toho, že za chvilku přijde, těch peněz tady bylo víc, ale, že za chvilku přijde útok zleva a on normálně mě zdecimuje, obři a všechna taková havěť. Hoši, jste super. Já viděl, že se ta investice do vás vyplatí. Já to tušil. Tady chudák sám. No, má kámoše na věži, tak to je v pohodě. Co tady? To tady, no, zeď se furt nedostavila, tak ještě, že nepřišel nějaký útok. To by bylo docela katastrofální. Tady asi můžeme vyslat armádu, že jo? Předpokládám. Vypadá to, že jo. Ale, tady máš. Vyšleme armádu? Tak vyšleme armádu, uvidíme, co to udělá. Peněz máme teďka dost. Vyšte, pánové, zautočte. Zautočte na portál. Naše družina. Abych mohl jít s nima. Aspoň budu... Aspoň po cestě... Já, počkej, tam je ten... to je jedno, kašlu na ní. Aspoň po cestě naverbuju... Počkej, my máme jenom jednoho rytíře? Počkej. Jak to, že máme jenom jedno rytíře? Nějaký divný, ne? Protože by to byl jeden rytíř, tak by tam měli jít jenom tři lučišníci s ním. A oni jdou čtyři. Nebo jsou na sebe tak nahňácaný, že nejsou vidět. Jaké divné. Nějaké divné to je. Jak se mi to nezdá, pánové, teda. Tak. Ale jo, běžej, super, běžej, to se mi líbí, že to spravili, že nepochodujou pomaličku, jo, dojdou k druhý mítince a tam už je najednou noc a už na nás běží vlna. Tak, jsem zvědavý teda, co z toho tady bude.
No, to vypadá to na jednoho rytíře. Jsem v... ty šípy, jak z toho odpadávají. Ale je tam... Ne! Zapte ho! Počkej, ten rytíř nemá žádnou výdrž vůbec. A! Zdrhejte! Počkej, proč tyhle běží sem najednou? Protože tady mají luky. No jo, ale už zase zdrhaj pryč. Ne, vemte si peníze. No, super. Tak. Tak, útok nevyšel. Z důvodu, že šla z nějakého záhadného důvodu jenom jedna družina. Přitom jsem měl dvě. Počkej, ty máš peníze, nebo máš peníze? Dobrý. A nebo musím zaplatit dvakrát, což by bylo teda nějaký divný. Hoši, zpátky do tábora. Musíme zpátky do tábora, musíme to promyslet zase nějak tu taktiku. Vypadá to, že se to tady nějak změnilo v těch nových zemích. No tady je ten Jouda. Proč tady je? Já to musím fakt asi dvakrát. Tož to je zajímavé. Hele, ty běž. Tož to je zajímavé tedy. Rytíř teda umřel, tak musíme naverbovat rytíře. Tak, ty budeš rytíř. Chtěl jsi být lučištník, ale budeš rytíř. Tak. Má družinu svoji, vlastní. Pak, až bude ráno, tak to musíme vykoumat. Zdali pak, tedy skutečně to musím zaplatit dvakrát, ale vypadá to, že asi jo, protože když jsem to zaplatil jednou, tak šel jenom jeden. Tak, co, máte pro mě něco? Nice. A vy? Předvejte se. No, výborně. Farma 2. To je tahleta, byla o něco voždí bíček asi lepší než farma 1, si myslím. Ale to možná kvůli tomu, že tam je víc farmářů. Možná bych mohl naverbovat ještě jednou farmáře. Kolik je tady lučišníků? No jasně, katapulté, střílej si na svoji zeď, ty blboune. Co ty tady, bezprizorní? Ty taky. Ale nalevo máš ty peníze. Jsi slepej? Slepý nebereme. Útočíme. Musím dvakrát. Fakt, že jo. Nekecali. Tak. Hele, on tam stojí. On možná nemá už kam jít. Možná ty farmy jsou plný. Zajímavé. Jak textury blbnou. Nic, jedeme, proč to neopravuje tu zeď? Proč tu zeď neopravuje? Běž k nám, přidej se k nám. Máme luky, máme kladiva, máme meče, štíty. A bojujeme proti démonům. Tak, útočná jednotka, elitní jednotka z tábora. Jdeme na to. Hele, homeless, já ho vezmu. Druhej. Přibereme ho do party. Pojď se prohodili. Ne, on mu to sebral ty peníze. A, tady máš, on ti to sebral. Lučištník jeden. Tak, hoši. Ty rytíři teda... Buď to ty původní hře byly OP a vydrželi nějak moc, anebo tady jsou tak strašně slabí a nevydrží nic. Srnka to schytala v křížový palbě. Au. Wow. Oni nevydržejí nic, ty lučištníci. Teda ty rytíři. Což je? Oni kradou i luky, na, vem si to. Jdeme. Co to je? Počkej, zlaťák. Co to je? Oni je dva... Počkej, a je to nějak poškozený aspoň? Vemte si to. Jdeme pryč. To je nějaký divný. To se mi nějak nechce zdát. To jako dostane rytíř dva zásahy a je po něm, jo. To je masakr. Počkej, tohle se už asi nedá vylepšit, jo. Kolem toho jsem prožil několikrát a nedá. Ještě se chci podívat, jestli se nedá vylepšit ta naše budova hlavní. Jestli náhodou to ještě nejde, třeba abychom mohli mít více lučištníků.
Tohle upgradeovat nejde, tohle upgradeovat nejde. Tebe už nebudu. Tak. No nejde už. Už akorát doleva doprava. A jsou pěkně drazí, teda, jako, no, jsou stejně drazí jako předtím, ale jsou horší. Nejdou třeba ještě upgradeovat? Nejdou. Peníze potřebuji. Máte peníze? No, aspoň něco. Naverbujeme ty lučišníky. Jsou dva, který nemají co dělat. Tak. Máš něco? Ty krása, ty to máš. Ty jsi dobrý teda. Vezmeme farmu jedna, zatím asi jenom. A vezmeme i druhou. Oni asi můžou být pouze tři farmáři na farmu. Jak to tak vidím, tři políčka vidím, tak už máme máme vlastně jako sedmýho farmáře, tak to už je asi moc. A ten je do zálohy, to je záložní farmář. Ten sedí na střídačce. Až se jeden farmář zraní, usekne si třeba nohu tou kosou, tak co to tady roste z té země? Co to tady je? No. Teď si říkám, že bych upgradil tu... Ale zautočte. Budem prostě furt útočit, no, jako to se nedá nic dělat. Ale řekněte mi, kde se dají stavět ty balisty, co jsem viděl na těch věžích. Že by to byl tygl, ne, že by to bylo až na těch dalších ostrovech, asi jo. No nic, jedeme, no teď tam vyhodí ty peníze. Jedeme upgradeovat tu loď, nebo opravit tu loď. Tyž tady je peněz, se tady válí, oni to nepozbírali. Oni to tam normálně nechají si takhle válet, to jsou fakt teda, aha. Tak jo. Prej to stojí stovky zlaťáků. No, platím dva zlaťáky a padá nějaký dřevo, tak nevím, co to znamená. Možná stavební materiál, možná tam budou stavaři a budou to stavět. Uvidíme, necháme se překvapit. Kde ten tábor? Ten je tak daleko tady, to je hrozný. Kolik tady bude lidí? Jeden, dva. Takže to není tak, jak jsem říkal. Že by se tam tvořili... Na ten kašlem už. Že by se tam ty lidi tvořili... Do aleluja. Nebo do nějakého většího limitu než původně. Ale je to furt tak nějak stejný. To je možná nějaký třeba bonus, že tam je někdo navíc. No. Uvidíme, jestli náhodou u té lodě už nejsou stavaři naši. Jestli s tím něco nedělají. Jo. Jsou, pánové, jsou tady. Hele, tak tady máte další peníze. Tak, oni mi to vracejí ty peníze. Tak, tady máte. Mě zajímá, jestli to můžu dělat do nekonečna, nebo je tam nějaký limit. Nic. Naženeme srnky. Ne! Vystrašil si blbče, máš je nechat projít. Počkej, on ji zabil. Zabil jí? On ji zabil? Ne, nezabil, to je díra. Aha. Tak, kde mi ten zbytek? No to je všechno. Dík. Pěstujou zlatý mince normálně. To jsou šikovní farmáři. Zasaděj a za dva dny je to vypěstovaný. Tak by se mi to taky líbilo. Tak by se mi teda taky líbilo. Už mám nějak moc peněz zase. Ne, do vody. Ne, dobrý, furt. Tak. Jo, no, přišli jsme zase o rytíře, tak to můžeme zase... Naverbovat.
Už zase útočej. Hele, kde je ten náš zbytek? Budeme se muset podívat napravo, protože tam... Jo, náš, hezký zásah. Protože tam evidentně bude docela dost homelessáků. Vzhledem k tomu, že ten útok zase nevyšel. Ježíš, těch tady je. Neberte jim ty peníze. Každý máte svoje. No, tak to hezky vraťte a bějte si pro meče a pro štíty a zase zautočíte. Bude další, ne? Nějakej. Si říkám, že už bych měl jako třeba někam pokročit, protože jsme furt na víceméně na jednom a to samém místě, jako nic se neděje, nic neděláme, útoky jsou taky slabý, nebo jako slabý, no nějak extra neohrožujou nic. Ježi, on ti to... pomalej, on ti to vzal, co? Ten je zlej. Neboj, já ho pošlu do útoku. Půjde s druhou družinou. No. Škoda, že tam nepřidali další jako věci typu upgrade budov a takovýhle. Že by to mohli trošku rozšířit ještě. Oši. Útočíme. Ale počkej, tady musíme zaplatit tomuhle zase. Ik, běž. Tady se fakt nic jako udělat nedá, no to je škoda. To je škoda. To mě trošku jako krká, že to je takový... Jako, uvidíme, jak se dostaneme, ještě teďka ne, ale pak zkontroluju tu loď, co se s ní děje. Teďka chci vidět, jak útočej, to asi nestínu tam dojet včas, zase budou zase mrtví. Budou zase zmasakrovaný všichni, ach jo. Teda ty útoky jsou nějaký divný tam. Tak oni mě potěšejí tím, že teda ta útočná družina konečně se naučila běhat. A můžete se dostat rychle k tomu portálu. A pak mě naopak zklamou tím, že ty rytíři vydrží úplný, ale úplný prd. Kdyby aspoň na tom... portálu bylo vidět nějaký jako model poškození. Abych viděl, jestli teda... zdrhejte! Ne! Ježišmarja! Fuck! Korunka! Vemte mi korunku! Vy učištíci nezdrhejte, útočte! Palte na ně! Tak, palte! Ježiš, to je útočná vlna. To je celá útočná vlna. To není dobrý. Koníčku, jestli se udavíš, tak tebe bude točit nějak. Fuck. Já jsem moc zvědavej. Tábor. Hurá. Zachraňte mě. Za mnou jde armáda. Ten katapult taky trošku upravili, taky fajn. I když ručištíci furt střílejí do vlastní zdi, což je taky teda bomba. Hezký. Katapulty konečně fungují tak nějak, jako jak by měly. No, tohle už by jako střílet nemusel. Myslím si, že by tady mohli udělat to, že jakmile jsou takhle pod tou vlajkou, tak katapult by... Ale on tam dostřelí, když chce. To je dobrý. Tak... Že jo? Dej sem prachy. Verbujeme. Tak, běžte. Nemáme peníze. Musíme na farmu.
Lučišníci, peníze! Všichni lučišníci, dávalte peníze, ty taky. Tak se mi to líbí. Tak, jdeme navrbovat lučišníky. Kolik tady máme? 3, 4, 5. Tak. A jdeme verbovat ty, co tam chudáci zahynuli v boji. V vozovkách. Pojďte, pojďte. Nikoho nenecháme. Na holičkách. Nikoho nenecháme za nepřátelskou linií. Tak, další, kde jste? Pojďte všichni. Peníze pro všechny. Ježíš, tady jich je. Doufám, že mám dost peněz. Na dvakrát by se mi to nechtělo. Jo, že ten portál by mohl mít nějaký model poškození, abych viděl, jako jestli už jsem ho nějakým způsobem stáhnul. Teď jsem daleko od něj. Ne, no tady máte peníze, vemte si je. Ale mě mi nechte ty moje vidláky tady. Nebudeme útočit, podíváme se nalevo na stavbu lodi, jak probíhá. Pobereme peníze z farmy a ukončíme to pro tuhle epizodu. Já se nezaplatil tomu tý karavaně, ach jo. Ajajajajaj. Ty karavaně jsem nezaplatil. Tak. Máte někdo něco? Máte někdo nic? Hele, karavanu. Nemáš. Běž. Můj poslední zlaťák. Můj poslední zlaťák a dám ti ho, tak si toho váš. No. No. Tak. Ještě vy byste měli mít něco, ne? Tyhle, kde to berou? To by mě teda fakt zajímalo. Naverbujeme lučišníky. Tak. Tohle už se fakt nic nedá upgradeovat, co? Naverbujeme další. Tak, ještě jeden tam dáme. A jdeme nalevo. Se podívat, jak to vypadá se stavbou naší krásné lodičky. Když tak zadáme další úkoly, ať mají stavaři co dělat. Ježiš, tady bude peněz, že se mi to nevejde. Žbluňk, super. Rychle, ať mi nedají peníze. Ne, budu ztrácet peníze. Žbluňk. Ach jo. Dá se pokácet? Ještě kácet stromy. Víte co? Ať. Hele, oni už to docela, jo. Fakt, že to stojí hodně. Zlaťáku. Ale máme dvě farmy. Ještě by mě teda zajímalo, jestli ty, jo, v původní hře každá ta mapa, nebo každá ta hra, kterou se hráli, tak každá ta mapa byla jinak rozestavená, nebo byl tam jinak rozestavený tábory, farmy a takové ty věci. Ty hradby, věže a tak dále. Jestli je to, kde jste to vzali? Když jsem vás vybral teďka před chvilkou. To není, to byly ty, který běželi. A jasně, už vím. A tady si koupíme zase další. Ty šup, dej mi zlato. Ty nemáš zlato? Proč nemáš zlato? Možná to nestihl včas, asi. Asi to nestihl včas, kamarád. Útočte. A to bude pro tuhle epizodu všechno. Já vám tady moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Kingdom New Lands a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.